Docela nedávno jsem u jednoho stříbrného Meganu říkal, že když má nějaké auto na zádi značek divize Renault Sport, začnu se na něj velmi těšit. Platí ale, že čím menší to auto je, tím méně se těším. Na tomhle prckovi je ideální si to vyzkoušet. Twingo RS je důkaz, že i s nejmenšími auty může být zábava. Stojí proti obdobně nabroušeným prckům typu Fiat 500 Abarth nebo Suzuki Swift Sport. Mezi jeho největší přednosti patří především krátký rozvor a nízká hmotnost. Krátký rozvor, protože je díky tomu mršnější a obratnější. A nízká hmotnost, tak to je snad jasné. Díky ní nemusí mít pod kapotou turbodmychadla a stačí mu 16-stovka o výkonu 133 koní a točivém momentu 160 Nm a 5-kvaltový manuál. Tedy upřímně, na dálnici ta šestka opravdu chybí, jenže tohle není auto na dálnice. Twingo nedávno prošlo faceliftem, dostalo na první pohled odlišnou masku s úplně jinými světly a ve verzi RS navíc zbrusunový přední nárazník s integrovaným dvakrát prohnutým spoilerem. Podobný najdete na ostrém Clio i Meganu a podle automobilky je inspirován jejich monoposty Formule 1. Nový je zadní nárazník s difuzorem a rozšířené prahy. Také můžete mít šedivá zrcátka a upravený zadní spoiler. Verze s podvozkem Cup, který je o 4 mm nižší a o 10% tuší, má pěkná šedivá kola, která jsou ovšem docela široká a jejich rávky přečnívají pneumatiky. Znamená to, že musíte být hodně opatrní při parkování u chodníku. Pokud chcete jezdit s autem ostře a nejlépe někde na okruhu aspoň občas, podvozek Cup se rozhodně vyplatí. Ale pozor! Vzhledem k tomu, jak je tady krátký rozvor, je s ním tohle auto uskákané jako klokan na kokainu. V interiéru také nepřehlednete, že jde o nejdrsnější a nejdražší Twingo. Jsou tu černé sportovní sedačky prošívané žlutou nití a ozdobné pruhy z bílé kůže. Žlutou nití je prošívané také kožené čalunění volantu a dole jsou hliníkové pedály. Také, což byste možná nečekali, je tu překvapivé množství prostoru. Je to především zásluha podélně posuvných zadních sedaček, díky kterým si můžete vybrat, jestli povezete lidi nebo zavazadla. Ergonomicky to ovšem pár výhrad je. Volant není teleskopický a tak musíte sedět poměrně vzpřímeně, trochu jako na židli a navíc celkem dost vysoko. Digitální tachometr je mírně mimo úhel pohledu a některá tlačítka jsou rozmístěná trochu nelogicky. Jo, a odkládacích prostorů těch tu fakt není na zbyt. U tohohle auta ale spíš než prostor budou zákazníky zajímat jízdní vlastnosti a výkony. 16-stovka má s autem víc práce, než by se vzhledem k hmotnosti 1120 kg zdálo, ale když se motor roztočí nad 3000 otáček, vynahradí vám to. Je to zkrátka atmosférický motor, má krásně lineární přísun výkonu a příjemný zvuk. Jen kdyby to řazení šlo o něco málo lehčeji, protože tady je tak trochu tuhé a když na něj spěcháte, může být i malinko nepřesné. Takže se raději budete držet ve středním poli otáček a řadit co nejméně. Brzdy jsou naopak velmi dobré. Na tohle auto možná až trochu předimenzované. A podvozek? Tak ten vybízí k použití různých klišé typu otokára, houcha domácí a podobně. Říct, že tohle auto zatáčí fakt dobře, nevystihuje podstatu věci. Twingo zatáčí okamžitě, bleskově, bez náznaku náklonu a s takovou přesností, jakou ze svých rukou dokážete vydolovat. Dá se také velmi dobře řídit v zatáčce plynem a když to přeženete s prudkým ubráním, umí předvést i hodiny. Zkrátka je to skutečně zábavné malé autíčko, postavené podle toho pravého původního receptu na hot hatche. Jenže je také dost nekompromisní, tvrdé a uskákané, aby vám to na české okresce brzo začalo lézt na nervy. A díky krátké převodovce si dálnic taky moc neužijete. A stojí 370 tisíc korun. Jenže pokud opravdu víte, co chcete, je to nakonec fakt skvělé auto.